Z hlediska konstrukčního, tak pro nás to byla asi dobrá volba, protože když bychom to dělali z KVH hranou, tak by to bylo ještě komplikovanější. Jak jsme se dostali k tomu materiálu, tak pro nás bylo dobrá spolupráce s společností CLT Czechia, která nám ten materiál nějakým způsobem poskytla sponzorským darem, a ještě jsme spolupracovali s společností A2 Timber, která pomohla zaškolit naše žáky a pomohla nám s tou samotnou montáží. Už odmala koukám tátovi pod ruce a ten právě dělá, počítá statiku na tyhle ty dřevěné konstrukce, a proto se mi to dřevo líbí a to moje volba. Hlavně se mi na tom líbí, že to fakt přijde jako skládačka a už je to všechno předem vyřezaný a fakt se to jenom poskládá, je tam jednoduchá montáž relativně a dá se s ním pěkně pracovat. Pro nás je důležité ty žáky učit moderním způsobem, učit je s materiálem, který je dneska k dispozici k dodání. Zcela jistě CLT patří k materiálům, který myslíme, že bude budoucnost, a proto i ti žáci o to zájem měli.